Dobrý den, jmenuji se Jitka Borišová a pracuji jako sociální pracovnice a arteterapeutka v nemocnici pro lidi s duševním onemocněním. Tímto bych vás ráda pozvala na sebezkušenostní kurz arteterapie, jehož cílem je rozšířit, ale také poznat základy arteterapie skrze sebezkušenost praktickou formou. Znamená to tedy, že pro vás mám připravené relaxační techniky, ale i různé výtvarné techniky, které by měly nastartovat výtvarný proces. A kreativita zde hraje klíčovou roli. Znamená to tedy, že umělecký talent anebo dovednosti nejsou vůbec stěžejní. Je totiž důležité se umět naladit na výtvarné sebevyjádření a naslouchat artefaktům, které z těchto procesů vycházejí. Budu se na vás těšit. Přeji hezký den. Nashledanou.